A abychom tady nemuseli pleskat rukama do rytmu, pozvali jsme ostatně jako každý rok cymbálové muziky, které soutěžící doprovodí. Po mé pravé ruce, takže od vás nalevo, je cymbálová muzika Břeclavan s primášem Františkem Blažkem. Po mé levé ruce, takže pro vás vpravo, zajímavé, že? Je cymbálová muzika Olina s primášem Viktorem Procházkou. A já doufám, že už jsem řekl všecko, protože tady nejsme kvůli tomu, aby jsme poslouchali mě, ale hlavně, aby jsme se dívali, jak tady tancují tady ti borci za náma. Takže nastupuje první tanečník a je jim Radim Helešic ze Staré Břeclavi. Nejste vy tu pakolici sami, abyste za před muziku báli. Je tu chasa a i přes polní já slušaj, jak bych nebyl, já slušaj švarný. Druhým soutěžícím je Marek Rotr z Podivína. Ta Luchenská silnica je velice úzká a po ní se prechádza pěchota francouzská. Hej, pěchota francouzská. Tak, pardon, mně se nechtěl zapnout mikrofon, ale pro změnu taky z Podivína je Lukáš Švec. Keď jsem šel od muziky, bylo ráno, Aníček mě povídali, kde zbyl Jano. Ty nesmíš jít spát, ty musíš jít hrát skoro ráno. Se startovním číslem 4 nastupuje René Zhříval z Josefova. Slova na svoj, slova na budu, černé čiži mi nosit budu. Černé čiž mi odčiž hora, od kamieneky, od kovara. Muzika!
Čtvrtým tanečníkem je Marek Salaj z Charvátské Nové Vsi. Muziko, vaše! Žandáríček, podvodníček, položila si kaperineku na právníček, nepoložil. Není pravda, napila sa koraleneky, lehla sama. Muziko! A nyní se vám představí z Moravské Nové Vsi Filip Hřebačka. Napísaš hajku vodičky, aby ťa neboleli nožičky. Pojedeme do svatého Jana, budeme tam do bílého rána. Pojedeme do svatého Jana, budeme tam do bílého rána. Sedmým tanečníkem je Matěj Kudrna z Mikulčic. Keď jsem išel od muziky, bylo ráno a tatíček sa mňa ptali, kde zvěl Jáno. Ty nesmíš jít spát, ty musíš jít rad skoro ráno. Muziko! Se startovním číslem 8 přichází Jakub Novák z Valtic. Muziko, počije! Migni sa ty šohajku, migni, preca si té robotě zvykli, preca ty mě povědět musíš, od kterej to perečko nosíš. A posledním tanečníkem hoší je Ondřej Petr Jánoš z Dolních Banovic. V Komárově v tej uličce sú tam dívky bohatice, sú tam panenky bohaté, sú za hubienku, vždy zlaté, sú tam
Takže to byli naši soutěžící. První kolo hošie máme za sebou. Porota se teďka bude radit. Klidně jim ještě zatleskejte, já si myslím, že to docela zaslouží.